A z vašeho pohledu by mě zajímalo, jestli chápete tu krizi, kterou zažíváme, jako strukturální v tom smyslu, že se dokáže napravit změnami některých prvků v systému, který udržujeme, to znamená nějaký keynesiánský postup, anebo dospíváte k nějaké, že jste tam měl ten marxistický slide, k nějaké radikálnější analýze a říkáte, nebo myslíte si, že je to problém celého systému, to znamená, že je potřeba změnit radikálně uvažování o základních pojmech, jako je třeba vlastnictví, práce a podobně. Začnu u té druhé otázky. Tady to musím rozlišit můj osobní postoj a postoj Čemrkos, že pokud jde o můj osobní postoj, tak já s vámi souhlasím, že to je skutečně systémová záležitost, že je potřeba skutečně změnit prostě pohled na celý systém a změnit ten systém jako takový v určitém smyslu. Teď je otázka, jak přesně to je, že bychom o tom mohli diskutovat, ale fakt je, že takové ty úpravy tohoto typu kapitalismu se ukazují jako neúčinné prostě. A už jenom to, že existuje ta krize, prostě, a že je to krize nikoliv jednotlivých států, a že to je celospolečenská krize, prostě má nějakou vypovídací schopnost a ukazuje nám skutečně, že je to systémová záležitost. A druhá věc je, že tato krize nastala, není úplně náhodná, nastala po 20 letech vlastně jakoby flexibilizace, prostě stržnění toho prostředí ekonomického. Nastala také 20 let potom, co vlastně jakoby jakási alternativa zanikla ve smyslu socialismu teda v východní Evropě, takže to má nějakou, není to úplně náhoda, zřejmě, prostě je potřeba prostě se na to takto podívat, ale ukazuje se, že ten systém sám o sobě, pokud nebyl, není korigován nějakým vývojem nebo nějakou alternativou, tak má tu tendenci prostě k sebe destrukci, tím kapitalismus. Takže, ale to je moje osobní stanovisko, rozhodně na půdě Čemrkos prostě toto stanovisko nepřevažuje, zatím, jak jsem se snažil říci, tak my jsme, nebo Čemrkos jako organizace na pozici vlastně toho, těch úprav v tom keynesiánském v podstatě slova smyslu. Pokud jde o pozici odboru, tak je pravda, že odbory vlastně na tu změnu té sociální struktury doplatily v podstatě. Víte, že prostě ta členská základna se redukovala, odbory stály na těch velkých podnicích, na prostě průmyslovém proletariátu, na průmyslových zaměstnancích a na centralizovaných nějakých typech odvětví a to všechno s tím, jak vznikly takové ty drobné podniky a tak dále, tak tam odbory prostě mají velmi omezené pole působnosti. A teď, jak na to reagovat, to je prostě otázka, kterou já si teď netroufám tady nějak rozvádět. Bohužel zatím ta reakce není příliš jaksi promyšlená. Prostě je snaha vymyslet nějaké metody, jak se odchytit ty lidi, kteří prostě odcházejí z těch podniků a odcházejí vlastně i z odborů a jakým způsobem prostě do té organizace zpátky zapojit. A zatím snaha, samozřejmě to všichni víme, že to tak je prostě, ale a všichni víme, že ty odbory jako jsou potřeba v té zemi prostě, jako organizace, která prostě nějakou tu alternativu nebo aspoň opoziční nějakou retoriku vůči liberalismu vznáší, ale jakým způsobem to udělat, to jako zatím myslím, že není úplně vyřešená otázka. OK, kam se hlásil? Vítězslav Plavač, sociologická solidarita. Já jsem měl vlastně taky otázku na pana Janíčka. Vy jste vlastně říkal, že vlastně jako řešení těch nezaměstnaností navrhuje vlastně podporu ekonomického růstu. A v této souvislosti, protože vlastně ekonomický růst je faktor, který lze ovlivnit velmi těžko. A samozřejmě na jedné straně můžeme ho přestat podvazovat tím, že budeme dělat ty nesmyslné škrty, ale na druhé straně, abychom ho vysloveně jako zvýšili, si myslím, že není tak úplně jednoduchý. A navíc je otázka, jestli je to vždycky žádoucí, protože mnohdy ty snahy prostě zvýšit ekonomický růst za každou cenu můžou vést třeba jako k ničení životního prostředí, třeba jako prolamování těžebních limitů nebo kácení lesů a tak dále. Tak v této souvislosti bych měl otázku, jestli by nebylo lepší se soustředit na to, jestli by se ta nezaměstnanost nedala řešit jiným způsobem, prostě třeba tak, že by se zvýšili prostě daně ze zisku třeba velkých firm a že by stát rozjel třeba nějaký projekty, které by dali těm lidem přímo cíleně práci, ale zároveň by byly nějakým způsobem užitečný, takže by třeba
byli zaměřeni na to, aby se třeba zlepšilo životní prostředí, že by se tím řešili třeba dvě věci najednou. Takže to byla otázka. To my ale jako v podstatě i v těch svých programech máme. My samozřejmě základním faktorem zatím je ten ekonomický růst, ale máme tam i prostě jakési náměty ve smyslu posílení sociální ekonomiky, posílení prostě neziskových organizací. A asi si myslím, že je potřeba skutečně i přejít k tomu, že budou ty lidé zaměstnáváni v organizacích, které nejsou přímo, jakoby nemají pouze ten ekonomický smysl, ale prostě mají i nějaký sociální prostě aspekt a podobně. Čili to tam nějakým způsobem máme. Myslím, že pro nás momentálně nejdůležitější to, že tato vláda likviduje prostě ekonomický život v této zemi v tím, že likviduje, podvazuje agregátní poptávku a podvazuje prostě celý ten ekonomický mechanismus, na kterém zatím tato společnost stojí. A tyhle ty věci, o kterých vy mluvíte, jsou zatím jako víceméně okrajová záležitost prostě, a dokud musíme teda se zaměřit na ten základní článek, a to jsou právě ty záležitosti, které souvisejí s podvazováním ekonomického růstu a s podvazováním ekonomiky jako takové, jinak prostě jako věc nevyřešíme. Ještě Ondra, reakce. To byl dotaz na mě, ale já bych taky rád k tomu něco řekl. Já si myslím, že z dlouhodobého nebo střednědobého hlediska, nejenom z krátkodobého, dříve nebo později bude muset stát, nebo ten, kdo bude suverén, nevím, jaká úroveň bude držet tu suverenitu, dneska je to pořád stát, zajistit podmínky pro veřejné varianty nějaké ekonomické aktivity. Jo? Přijde mi, že není vůbec náhodou, že právě Pražská škola alternativ tenhle svůj semestr věnuje, nebo dva, vlastně, že druhý semestr, deprivatizaci. To je přesně ta, jako podle mého názoru, hudba budoucnosti, která je otázkou v podstatě jako nutnosti, protože prostě ten tlak na neoliberální recepty vede jenom k prohlubování těch problémů, kterými to chtějí vyřešit. Takže jenom tolik, že se domnívám, že to je otázka času. Kdy k tomu přistoupí odbory, to si myslím, že existuje nějaké číslo, které označuje kritický počet členů, kdy potom už odbory budou muset reagovat. Já to neříkám naprosto jako zlým, a je to otázka celosvětových odborů. Jo? To není problém poklesu odborové organizovanosti, je problém Německa velmi analogickým způsobem jako České republiky. Takže před tím úkolem stojí prostě všechny odborové organizace. A jedna z cest, jeden z receptů v nějaké variantě je pochopit, že je potřeba uchopit právě tu vznikající třídu prekarizovaných, a ty neoslovíte jednotlivými odborovými svazy, které se mezi sebou bojují. A naopak, tam musí přistoupit ke slovu nějaká vnitřní solidarita a jednota, která... A já samozřejmě jsem si vědom toho, že to má spoustu reálných obtíží, ale já si myslím, že je otázka času, kdy k tomu dojde. Jedna věc je vědět to dopředu, být na to připraven, druhá věc je řešit ty situace na poslední chvíli. Děkuji, já jsem jmenuji Dalibor Holý ze statistického úřadu. Já bych chtěl nejdřív teda poděkovat za dvě vynikající prezentace, které uvedly skvěle ty dvě témata. Jedna teda Ondřej, který mluvil vlastně o pracujících, kteří přesto, že pracují, mají práci, tak žijou v nejistotě, propadají se do chudoby a nemají žádnou perspektivu. Já můžu doplnit, že ty poslední statistické čísla opravdu tomu to ukazují, že se to v České republice prohlubuje. Zvyšuje se nám počet lidí, kteří mají pracovní poměry jenom na dobu určitou, takže jim v podstatě banka nemůže dát hypotéku. Přesouvají se nám z kmenových zaměstnanců do těch takzvaných OSVČ nebo živnostníci. Ve skutečnosti pracují prostě závislí na jednom zaměstnavateli, ale nepoužívají ty výhody ochranu zákoníku práce. Tak to všechno se dá zdokumentovat i na číslech. Pokud jde o tu nezaměstnanost, myslím, že pan Janíčko tady výborně taky naznačil ty problémy s nezaměstnaností, tedy s lidmi, kteří si hledají zaměstnání, jsou k dispozici na trhu práce, je to volná pracovní síla, ale nenachází uplatnění, takže jsou frustrovaní a je z toho společenský problém. Já bych jenom rád vysvětlil tu mystifikaci tam ohledně teda těch evropské a toho českého ukazatele té nezaměstnanosti. Dřív to bylo tak zmatený, že se to nevyznal nikdo, letos už je to v podstatě jednoduchý docela. Český statistický úřad publikuje nyní měsíčně míru nezaměstnanosti, která je totožná s tím, co publikuje potom Eurostat ve svých přehledech za všechny státy Evropské unie.
To pochází ze šetření, které dělá statistický úřad v domácnostech. Ptá se vybraného reprezentativního vzorku, jestli ty lidé pracují. Pokud nepracují, tak se ptá, jestli si hledají práci. A ty, co si hledají práci, jsou označeni jako nezaměstnaní. To je opravdu ta aktuální pracovní síla, která je volná na tom trhu, která si hledá aktivně zaměstnání, ochotná okamžitě nastoupit, ale prostě žádný zaměstnavatel pro ně nemá volné pracovní místo. Tady se střetáváme s tím úžasným neoliberálním konceptem, který nám tvrdí, že jsou to ty líní flákači, který vlastně dělat nechtějí a že vysávají náš státní rozpočet. Tak já bych tomu rád řekl několik čísel. Především, volných pracovních míst je dneska v České republice tolik, že na jedno připadá 15 lidí. Takže nevím, jaký flákači a líní, že jo. Oni si opravdu hledají místo. My se jich ptáme tak, že to jsou lidi, kteří jsou aktivně hledají to místo, ale prostě na jedno místo jich je 15. Potom k tomu vysávání státního rozpočtu. Já nevím, jestli víte, jaká je průměrná výše podpory v nezaměstnanosti za loňský rok. Můžete si tipnout, kdo si myslí, že to je 8 tisíc korun a více? 7. 6 tisíc. Tak je to 5 895 korun a to je průměr. Každý čtvrtý má méně než 3,5 tisíce korun. Takhle blahobytně si žijí naši nezaměstnaní. To je to vysávání. Sociálních dávek a zneužívání. Tak dále. Takže já bych jenom doplnil ještě ten druhý ukazatel, který má MPSV letos. Ten podíl nezaměstnaných osob na populaci. Ten prostě vychází z toho, že údaj o uchazečích o zaměstnání není mezinárodně srovnatelný. Prostě nikdy nebyl. Protože v každém státě je jiný zákonník práce, jiné podmínky legislativní, takže se to nikdy nedalo srovnávat. Jenom naše média srovnávaly registrovanou nezaměstnanost s Evropskou unií, která prostě není srovnatelná. To číslo, které publikuje statistický úřad, je mezinárodně srovnatelné, je v definicích Mezinárodní organizace práce. To, co publikuje naše úřady práce, ta registrovaná nezaměstnanost, to jsou lidi, kteří chodí na úřad práce a čekají, že jim tam pomůžou. No víme, jak to teď už teda je, že jim tam zrovna nepomůžou. A oni prostě chtějí, aby na ně bylo zaplaceno aspoň zdravotní pojištění, že jo. Takže tenhle ten údaj je vlastně sociální údaj, který hovoří regionálně o tom, kde je problém a kde není. Proto se porovnává populaci v tom daném regionu. Je to regionální mapa, která ukazuje, kde ten sociální problém je. A vidíme, že v tom, okolo toho severního pohraničí je velmi silný. Chomutov a tak dále. Moravskoslezský kraj, Ústecký kraj. Tam je opravdu velký sociální problém okolo Prahy a Mladý Boleslavě, tak tam žádný problém není. Takže ten průměr potom vypadá opravdu dobře a v rámci Evropské unie jsme na tom opravdu ještě dobře, protože jsou státy, kde jsou na to podstatně hůř. A ve Španělsku a v Řecku, jak víte, míra nezaměstnanosti, to znamená podíl pracovní síly, která nemá uplatnění, je čtvrtina lidí. U mladých lidí, mladá pracovní síla 25 let, ty mladí lidi zdraví, tak tam každý druhý prostě nemá zaměstnání. To je otřesná věc, to je katastrofa skutečná. Bohužel k tomu míříme. Doufujeme, že tam nikdy nedostaneme se. Tak to je z mé strany snad všechno, děkuji. Tak to bylo silující. Já jsem se jenom s tím statistikám, já jsem tam používal tu míru registrované nezaměstnanosti v podstatě a jenom jsem reagoval na to, že my jsme neustále přesvědčováni panem předsedou vlády a dalšími o tom, že jsme na tom vlastně, znovu opakuju, že jsme na tom vlastně dobře, protože jakoby podle těch Eurostatů a podobně máme těch 7% nebo kolik 7,2, že? Takže je potřeba si tohleto vyjasnit, že prostě ta tendence u nás je také katastrofální, že to není žádná omluva toho, že jsme na tom lépe, jakoby, ale fakticky ten problém je týdní, možná teda samozřejmě s nějakým odkladem časovým, ale jsme na tom podobně. Ondro, ty jsi chtěl? Jo, tak Renata se vás... No, když mluvíte o tom srovnávání s tím zbytkem Evropy, tak Dalibor někdyž tak opraví, ale vláda říká, že máme jednu z nejnižších mír nezaměstnanosti, nejnižších mír chudoby, to jsou asi tak, ještě to, co s kým souvisí. Tak pokud vím, Dalibore, od roku 2010 nebyly publikovány nové údaje Eurostatu. Že ta vláda opírá o údaje z roku 2010 před nástupem této vlády. Což je, jo?
tady v tom porovnávání, protože od té doby se to samozřejmě změnilo a pokud taky se nemýlím, tak i to bylo publikováno někde na nějakých těch zpravodajských serverech, že ten počet těch, kteří už nejsou evidováni v tom úřadu práce, má být nějakých 330 tisíc, tohleto číslo se. Takže když se to spočítá, tak potom ta míra nezaměstnanosti u nás podle té staré metodiky by dělá nějakých 15-16%. A teď bych si dovolila, že tady Ondřej teda popisoval ten prekariát a říká, že není ideální člověk, tak já bych se k tomu docela přihlásila, že toho ideálního člověka představuji a viděla jsem se tam ve všech těch oválech. Řekla bych k tomu něco, dostanu se k tomu, co dělám teď a to bude mít zase návaznost na to, co říká pan Janíčko a zeptám se ho, jestli proti tomu odbory nějak zasáhnout. Já jsem tady teda v této zemi a na Slovensku 19 let zastupovala prestižní evropský zpravodajský magazín, před 4 lety to tady zavřeli, jsem 3 roky seděla doma a hledala si práci teda. Našla jsem ji nebo dostala jsem ji před rokem, po 3 letech. Největší cestovní evropská kancelář Oporo se rozhodla, že německou divizi za levnější pracovní silou přesune sem k nám do Prahy. Tady si na nás to najali, tedy německy mluvící lidi, měli jsme bukovat letenky v němčině, ale v dnem nástupu těm Němcům se to nelíbilo. Si to ti Francouzi rozmysleli a ten projekt nejdřív odsunuli a potom ho teda zrušili. Nám tam dali náhradní práci, teď prověřuju vstupní data žadatelů o půjčky Home Creditu, a s nimi na vlastní kůži prožívám dopady politiky této vlády. A jsou to kruté příběhy, historky, ale dennodenně tam mám desítky lidí, nejen mladých, ale většinou mladých, kteří za prvé teda mají ty smlouvy na dobu určitou. Když je to na rok, tak to už prý i hypotéky u bank, když se to opakuje 2x za sebou, tak jim ty hypotéky dávají. Takže na rok, na dobu určitou dostanou půjčku, ale mají smlouvy na půl roku, na 3 měsíce, na měsíc opakovaně, dokonce jsem se teda setkala nedávno s Perličkou, pracovní smlouva na dobu potřebnou. Což je, denně tam mám desítky lidí, kteří tam musím se jich ptát na jejich čistý měsíční příjem, tak jsou to desítky lidí, kteří mají minimální plat a zbytek dostávají na ruku. Což samozřejmě ten nárok na tu půjčku potom nemají taky. A to bych se chtěla zeptat, jestli proti tomu odbory něco budou dělat. Vy jste byl taky v tom pořadu tý Jilkový toho 21.3. a celý to tam bylo inscenovaný na to, aby teda ten, co si ho tam vzali jako nezaměstnanýho, aby vypadal jako ten uplakaný, co čeká, až mu něco spadne do klína. Ale jestli jste si povšiml toho, jak tam začali požadovat, myslím, že ten Simkaniš nebo ten zástupce zaměstnavatelů, aby se uzákonil švart systém, protože ti zaměstnaní ve švart systému budou jediní, kdo tady u nás platí daně, ale zajímavé je, že hned v pondělí potom vystoupil Nečas a řekl, že je zbytečně demonizován ten švart systém a že se zruší ty kontroly, který zavedl Drábek a já mám teda dojem, že opravdu se chystá nějaká invaze na to, aby se ten švart systém uzákonil. No, nebudu zdržovat, ještě zažívám i teda to takovou tu konkurenci mezi těma pracujícíma, zažila jsem, co je to, jako akční spolek nezaměstnaných jsme teď. Jo. Dobře, motivační pracovní hodnocení, to je tak, jako třeba na telemarketingu, na který mě posadili taky. Dostanete plat, který nepokryje základní životní náklady a zbytek si máte vydělat provizema za prodej mýdlových bublin a je to strašný. A otázku jsi měla nějakou? Jo, tady jsem pana Janíčka, jsem se například ptala, co udělají odbory, nebo jestli vědí o tom, že teda se chystá invaze uzákonění švart systému. Oni o tom samozřejmě vědí a my prostě neustále protestujeme v všech možných fórech. Ten problém ale je v tom, že přijdeme třeba jednání s panem nejgeniálnějším ministrem financí všech dob, že jo, panem Kalouskem, a stěžujeme si a nadáváme a podobně, že on řekne, dobře, až lidé zvolí jinou politickou alternativu, tak budete mít tak politika bude změněna. Že? Zatím prostě lidé volili tuto politickou alternativu, my máme mandát od lidí prostě a proto teda děláme politiku, tu politiku, na kterou jsme dostali mandát. Víte, jak to je prostě.
řada těch lidí, těch mladých lidí, o kterých vy povídáte, prostě když přijdou volby, tak běží, prostě může se přetrhnout a volit prostě liberální typy politiky. Nebo například Praha má velmi vysoký počet důchodců, že, kteří prostě jsou také postiženi velmi touto politiku, a přitom Praha je největší bašta pravice. Takže bohužel odbory sami o sobě v tomto smyslu mohou se rozčilovat, mohou prostě chodit na tripartity, že, ale tu politiku nakonec dělá vláda, která se odvozuje od nějakých voleb, které bohužel fungují jak fungují. Kalouskovi byste ale mohli říct, že se dostali k moci podvodnými volebními sliby, protože dělají... Jo, to si potom můžete říct. Tak to. Já se jmenuji Karel, na Facebooku mám tě přídomek ze Žižkova. A chtěl jsem se zeptat, jako samozřejmě ty dvě přednášky, které tady byly, ty byly zajímavé a vážily teda tvrdá data na velmi lékárnických vahách, ale poněkud mi připadá, že to není propojeno s tím skutečným reálným životem, protože dejme tomu, když vemu průměrného zaměstnance, tak 2/3 nedosahují hodnoty mzdy průměrného zaměstnance. Když vemu průměrného nezaměstnaného, tak polovina nezaměstnaných nedosahuje průměrné hodnoty 5800. No a ten konkrétní zaměstnanec je buď celý nezaměstnaný, anebo celý zaměstnaný. A on to ví teda rozhodně lépe, než teda, když na tom bude nějaký vědátor půl roku pracovat a upřesní, jestli metodika je 10,1 nebo 8,8, čili jako, a podobně je to s odborama. Já jsem byl u kolektivních vyjednávání v Tesku s vedením jako podniku a tam v podstatě se taky na lékárnických vahách váží, jestli se má vyrovnat inflace, nebo jestli se má o desetinku víc, anebo teďka poslední rok pro jistotu vůbec nebude sežádat vůbec zvýšení mest, protože jako podnik je na tom špatně a přitom samotní odboráři, kteří se zúčastňují teda toho kolektivního vyjednávání, jsou bezostyšně naklepáváni, že třeba, já nevím, předseda odboru v Tesku, že je přeložen na noční směnu v době kolektivního vyjednávání, aby měl čas se zabývat, aby to nemusel dělat v pracovní době, teda tu odborářskou práci jako neuvolněného prostě odboráře. A když se naštve, tak prostě mu řeknu, tak podívejte, my vám dáme klidně 50 000 a podepíšete nám tady rozvázání pracovního poměru jako dohodou, čili zase ho tlačí do toho ne nějakého statistického průměru, ale zase do té konkrétní situace toho člověka, že prostě projde tou, jako stane se tady krásně řečeno prekariátem, což mu je dost na kočku, jako, jo, protože jo, když dostane podporu a někdy ani tu nedostane, protože se ošklivě podívá na pracovnici v toho úřadu práce a ta řekne a nespolupráce s úřadem práce a šup a letíš jako bez jako příjmu. Čili k čemu je tahle tak krásná teorie, dobře slovně jako zpracovaná, když vlastně se to vůbec toho života těch lidí, té jako skutečné prekarizace vůbec netýká. Jako, jo, a vůbec nenaznačuje ani cestu, jak se ty lidi, byť i v odborech, jako, který jsou účastní u toho kolektivního vyjednávání, jak se z té prekérní situace mají dostat. Je to jenom prostě mluvení jaksi o statistických číslech a ne o životě. Díky za otázku. Tak nejdřív Ondra. Děkuju za komplexní připomínku. Samozřejmě ve vědě jsou dva základní přístupy, třeba sociologie. Buď to můžete jít cestou nějakých makroanalýz, která ta statistik, dejme tomu, kde prostě samozřejmě průměrný Němec neexistuje, ani průměrný Čech, to jsou všechno jaksi konstrukty. A nebo můžete etnometodologicky jít, nebo až antropologicky, nebo etnograficky, chcete-li, a zkoumat konkrétně jenom jednoho člověka. To si myslím, že ale není na závadu. To jsou naprosto komplementární přístupy a naprosto běžné. A já jsem se zároveň snažil v tom svém vystoupení ukázat jasný politický důvod toho, proč vlastně
jsem o tom hovořil. No, to není jenom o tom, že si my tady budeme povídat, co to znamená být prekarizovaný. To je spíš o tom pobavit se, jak to, že to je tak, že volby 2010 dopadnou takovým způsobem, že vládne jedna strana, která v podstatě ty věci slibovala, to byla TOP 09, a ODS, která je neoliberální z definice. Tak asi buď lidé něco neví, nebo něco nebylo ještě tak jasně vyprofilováno. To jsou podle mě dva jasný podněty k tomu, že lidé by měli tu situaci zkoumat a to, že někdo použije pojem nebo vymyslí pojem prekariát a snaží se vlastně uchopit tu sociální strukturu, snaží se ukázat, v čem je situace vysokoškolského učitele na poloviční úvazek, který zároveň pracuje na 0,3 úvazku na Akademii věd, 0,2 úvazku tamhle a k tomu ještě dělá něco dalšího. V čem je jeho situace naprosto stejná jako zaměstnance agentury, který přijde ráno do práce a doví se, jestli pojede někam za Prahu něco skládat. A to, co je podobné, je právě to, že jejich situace je prekérní. Ale když byste spočítali jenom průměrnou mzdu, tak najednou ty dva lidé stojí daleko od sebe. Ale oni od sebe daleko ve skutečnosti podle mého názoru nestojí. Protože ta jejich situace je prekarizovaná, je prekérní. Není už jenom o tom, nebo takhle na západě hodně často, že v Holandsku je až 45% úvazků, jsou neplnohodnotné úvazky. To u nás není, u nás je to tuším 14%, kolem 14%. To znamená, nejsou to plné úvazky. Ale v Česku je přece ten problém trošku těžší, protože mnohdy celý úvazek nestačí k tomu zajištění toho kvalitního života. To znamená, že k tomu všemu má pomáhat ta reflexe, kterou tady jsme dneska jenom naznačili. A má vést k tomu, aby třeba ty klíčoví aktéři, jako jsou odbory, ty věci začaly zohledňovat. A ono se to pomalu děje. V loňském roce by největší demonstrace po roce 89 ve spolupráci odborů a občanských iniciativ. Podle mě jasný znak toho, že se něco v té společnosti nějakým způsobem pohnulo. A teď se vemte z druhé strany, politické strany. Tak máme tady jednu stranu, minimálně jednu stranu, spíš dvě, o kterých bychom měli přirozeně očekávat, že budou hájit zájmy těch lidí, které je možná začít jako pracující. Jedna z nich měla nedávno sjezd a sama dala najevo, že hledá svůj vlastní program, že se vlastně není jistá tím, co chce dělat. No a zde občanská veřejnost může dávat najevo své názory tím, že zorganizuje přednášky, že bude o těch věcech hovořit. Já vím, že to vypadá jako něco, co je vzdáleno životu, ale není. Ono to své důsledky mít bude. A v situaci, kdy prostě 40% voličů volí pravicově, přestože to nemůže být v jejich reálných zájmech. Nechci jako je paternalisticky dozorovat, ale domnívám se, že to není v jejich reálných zájmech ty strany volit, ale přesto tak činí. No tak asi něco o té společnosti nevíme, nebo to víme špatně. Ještě doplním k těm údajům. Ano, víme teda, že v této diferencované společnosti ty průměry mají stále menší vypovídací schopnost. Prostě to je záležitost, kterou jako víme a myslím, že i ta statistika k tomu pomáhá, abychom to pochopili. K tomu existují různé, tady pan kolega určitě to ví, možná líp než já, různé ukazatele typu Gini koeficient a podobně, které prostě měří tu nerovnost. Takže zase tvrdit, že ty ukazatele jsou někde jinde než ta realita, abychom si netvrdě, naopak my potřebujeme k tomu, abychom vlastně ten vývoj podpořili. Pokud jde zase o odboru, tak my nemyslíme jenom na zaměstnance jako takové, ale myslíme i na příjemce sociálních dávek, myslíme na lidi, kteří jsou prostě v podobném postavení jako zaměstnanci. Všechny naše, teď mluvím teda za Čelnatost, nebo i za tu sféru, kde já působím, všechny naše iniciativy se snaží zohledňovat prostě, že našimi klienty nejsou jenom zaměstnanci prostě, ale že jsou to i lidé v podobném postavení, jsou to i důchodci, jsou to i mladí lidé, jsou to i například studenti a podobně, takže já bych mohl povídat, jaká stanoviska všude prostě dáváme, prostě snažíme se tyhle ty věci zohledňovat a snažíme se prosadit zájmy i lidí, kteří vlastně jako ve svém konkrétním životě ty zájmy jako nevidí, nebo někteří se chovají prostě tak, že si asi myslí, že když budou hlasovat s pravicí, takže se posunou tím pádem jako do toho lepšího, do té lepší garnitury a že nejsou mezi těmi sockami, ačkoliv prostě chudáci žijí někde na kraji společnosti. Je to psychologický moment, který je evidentní, ale se kterým dá dělat něco, je velmi složité. Děkuji.
Ondřejmě ještě, chtěla reagovat. Možná jedna poznámka k tomu, co teď padlo o těch odborech. Přesně tak to je, už teď je samozřejmě možné vnímat to, že odbory si dobře uvědomují, že nemohou stát jenom, že, protože takovým jádrem a odborové aktivity z hlediska toho, koho hájí, je člen odboru, ne zaměstnanec. Ale oni vlastně velmi často hájí zájmy všech zaměstnanců v daném sektoru, pokud je ten daný odborový svaz silný. Ale pak tady máme případy, kdy hájí zájmy i nezaměstnanců, jako těch, kteří nejsou zaměstnáni. A to je třeba případ, kdy se jasně a dlouhodobě staví proti tomu druhému pilíři důchodové reformy, ta, k té důchodové reformě, tak jak teď byla představena. To znamená, že samozřejmě už dneska je možné vnímat určité ostrůvky jakoby pozitivní deviace, abych tady navázal na našeho pana prezidenta, ale samozřejmě si dám legraci. Ne, jde o to, že ta otázka je komplexní a to, co jsem se snažil já dneska říct, je, že bude potřeba, aby si určité politické subjekty, a to jak strany, tak odbory, plně uvědomili to, že se proměňuje sociální struktura společnosti směrem k určitému rozředění klasických kategorií. A k tomu nám právě může pomoci sociologie, statistika a podobně, abychom to, ten proces nějakým způsobem popsali. Díky. Jestli vás teď hodili, tak vzadu. Jana Chalupová, právník na volné noze. Jenom jednu poznámku k vám. Vysokoškolský učitel vždycky může jít dělat zedníka, zatímco zedník nemůže jít dělat vysokoškolského učitele. To byla jenom tak jako legrace. Prosím vás pěkně, měla bych otázku, na, jak odhadujete míru skryté nezaměstnanosti? Jestli je to v této chvíli 10%, jak odhadujete míru skryté nezaměstnanosti a kolik by to třeba mohlo být? A ještě jednou, ať je tam něco pozitivního, pokud vím, už někdy v 70. letech ve Spojených státech se začaly tvořit družstva vlastníků, družstva zaměstnanců, kteří vlastnili ten podnik. Bylo to jako rozmístěno na různých místech. Myslíte si, že něco takového by mělo perspektivu? Děkujem. Otázku. Pokud jde o tu skrytou zaměstnanost, tak my nemáme žádné vlastní prostě odhady. V podstatě jsme závislí také na tom, co si někde prostě zjistíme a přečteme a podobně na statisticích a tak dále. Takže někde se říká, že těch nezaměstnaných není 600 tisíc, evidovaných teda, ale že je 700-750 tisíc, ale je to věc, která je taková vágní prostě. Že... Si můžu doplnit, ta nezaměstnanost prostě jako společenský problém jako cibule, která má určitý šlupky. To tvrdý jádro jsou opravdu ty lidi, kteří aktuálně prostě chtějí pracovat a nemůžou sehnat práci a jsou okamžitě ochotní nastoupit. Těch je nějakých 370 tisíc. Pak je tam dalších 150 tisíc lidí, který prostě jenom nesplňují tyhle ty tvrdý podmínky, které jako statistici máme na ně. Jsou to často třeba ženy s dětmi, které prostě nemají mateřskou školku nebo hlídání, takže je nikdo neveme a nejsou prostě schopní aktuálně nastoupit do zaměstnání, kdyby jim bylo nabídnutý. Takovýhle šlupek je tam víc. Jsou tam i lidi, kteří třeba mají práci, ale pracují na poloviční úvazek, chtěli by pracovat na celý. Takže opravdu jako těch vrstev společnosti, které jsou nějak postižený a jako společensky znevýhodněný je spousta a je otázka, co se dá počítat do nezaměstnanosti, do skryté nezaměstnanosti a tak dále. My pracujeme hlavně s tím údajem, který je vydován na úřadech práce, že to je pro nás jako asi taková rozhodující záležitost prostě. No. A pokud no, ale není to číslo těch lidí, kteří odešli do předčasných důchodů? Do předčasných, minulý rok 2012, ne 2011, myslím ještě jenom třeba předtím, prostě do těch předčasných důchodů odešlo skutečně, to bylo asi, to byly desítky tisíc, asi 60 tisíc lidí. A tam to souviselo i s tím, že byla přijata takzvaná malá důchodová reforma, čili lidi prostě nechtěli ještě, kde se prostě snižovaly důchody vlastně těm nízkopříjmovým a naopak zvyšovat těm vysokopříjmovým, takže prostě řada lidí prostě na to reagovala tím, že rychle onem šel do těch předčasných důchodů. Ten minulý rok to bylo o něco nižší, ale fakt je, že to je reakce i na tu nezaměstnanost, samozřejmě, prostě lidé, někteří, já znám dokonce osobně některé prostě
kolegy nebo lidi, kteří prostě, protože nemůžou od jistého věku sehnat práci, no tak to řeší tím, že... Pokud je ještě o tu otázku na ty družstva, že, tak tam zatím u nás je to příliš, vím, že existují v zahraničí nějaké modely tohoto typu a u nás je to příliš neprosadilo. Něco tam bylo i, jak si zaměstnanci nebo odbory dokonce skoupili někde nebo se nějak stali vlastníkem nějaké sklárny, že tam to nějak fungovalo. Jo, takže nějaké náznaky tohoto typu jsou, ale zatím nic zvláštního. Velmi letmo jste se dotkli privatizace, které jsme se tady věnovali velmi důkladně a která si myslím, že by měla být počátkem změn, aby se vůbec něco udělalo ve společnosti i ze zaměstnání. Nebudu se jí dotýkat přímo, kdo chce, z minulého roku Pražská škola alternativ, kde já má vyvěšený z toho. Doplňte si vzdělání, pokud jste sem nechodili v té době. Ale ten, komu jsem chtěla vysvětlit úlohu vědy, jo? Proč je důležité ty pojmy, které si tady říkáme, v praxi vysvětlit, co je to důležitější dokonce, než když každý jeden tady budeme vystupovat se svými osobními zkušenostmi, ze svojí prekariatizací. Protože bez obecnění, které tady zaznělo, nebudeme schopni vytvořit si program, jak vyřešit problém. A k tomu, aby jsme ho mohli vyřešit tady v tom zobecnění, mě chyběla jedna velice závažná věc, od které se musíme odpíchnout. Vlastnictví jsme vzpomněli. Tak předpokládám, že s ním budeme počítat. Ale vůbec jsme se nedotkli věci objektivní, která materiálně způsobuje, že je nedostatek práce. Objektivně. Velmi mě naštvali snad minulý týden Halo noviny, kde jsem si přečetla článek programový od naší komunistické strany, že řešením nezaměstnanosti u nás bude obnova zase velikánských těch fabrik, jak byly dřív. Prosím vás, ve kterém století žijeme a zaregistrovali jsme vůbec, že se změnil technologický způsob výroby, a že právě ten technologický způsob výroby osvobozuje pracovní sílu, aby měla více volného času. Jenomže v kapitalistickém vlastnictví systému toto osvobození je neštěstí pro lidi. Kvůli právě tomu vlastnění, kvůli tomu monopolu soukromého vlastnictví, který nedovoluje těm osvobozeným pracovním sílám si rozložit svůj životní čas tak, abych měla čas na výživu nebo na obživu a na svůj další rozvoj. A tady na to musíme poukazovat a k tomu by měli směřovat podle mého soudu, nevím teda, jak to tento semestr vedete, ale my jsme se snažili z těchto našich přednášek vždycky ten čtvrtý věnovat jakýmsi návrhům nebo formulaci návrhů pro naše levicové politické strany, aby si dali do svých programů to, co je potřeba prosazovat. Aby ta sociální demokracie konečně našla svůj program taky, který nemá vůbec, a aby ti komunisti konečně nahlídli, že žijeme v jiném století a že se způsob výroby mění a tudíž, že potřebujeme novou, vy jste mluvil o Taylorovi, nová dělba, nová organizace práce a dokonce organizace spotřeby. Zaznamenala jsem si, dobrý postřeh. A toto my potřebujeme v novém století pro novou technologickou úroveň výroby vymyslet tak, aby ty naše levicové politické strany do svého programu to zařadili a nechtěli tady obnovovat to, co tady bylo, sociální demokracie, sociální stát ve starém duchu, který nemůže fungovat a nemůže v těchto nových materiálních podmínkách být. A komunisti s tou industrializací, aby už konečně přestali a aby nahlídli, že musí tu dělbu práce a organizaci práce formulovat na nějakou jinou sociální strukturu. A poslední připomínka k odborům. Vy jste taky vzpomněl osoby samostatně výdělečně činné. Je to velikánský problém v tom, že u nás to zahrnuje jak parazity,
který opravdu na tom rejžujou a ke svému zaměstnání ještě využívají všelijakých jiných. A veliká masa dělníků, který v podstatě jsou na tom velice zle. Velice zle. A je zajímavé, že ten Nečas odesákama postřehli, jo? Že tam by mohla vznikat veliká vrstva nespokojených lidí, proto jim dávají ty úlevy hrozně. Ale tím taky potom vzniká ta nerovnováha mezi zaměstnancema a osobama samostatně výdělečně činnýma, který jsou teda v tom postavení prekariátu. Takže je třeba rozlišit. A odbory by se měly teda konečně zamyslet nad tím, jestli se budou věnovat jenom zaměstnancům a ve fabrikách, těm stálým, a nebo jestli na ty osoby samostatně výdělečně činné nějak pohlídnou a nějak je pod svá křídla třeba zahrnou. A poslední družstva... No, tak ale my už potřebujeme i slovo ostatní. Poslední věta, řešení pro sociální demokraty i pro komunisty by bylo, aby nahoře otevřeli prostor, vlastnický prostor pro ty lidi dole, aby mohli opravdu si organizovat svoje individuální a v malých kolektivech výrobu, což teda ty nové technologie dovolujou, ale musí mít z čeho. To vlastnictví se musí pro ně uvolnit. Tak a tudy by měla vést cesta a sociální stát potom by měl vlastně fungovat tak, že by se vytvářely svobodně komunity těch výrobců malých dole, ale měli by vlastnický základ, měli by na čem se vytvářet. Protože alternativně z dola právě víme, že těžko organizovat komunity, když všechno je rozebrané. Tak, děkujem. Já jsem tady o tom hovořil právě proto, že jsem věděl, že už se o tom hovořilo hodně, o tom tématu třeba těch družstev, takže já jsem to zmínil v tom svém příspěvku, že to je jedna z cest a určitě si myslím, že by se měli vytvořit, a já jsem mluvil o suverénu v té chvíli, že by se měl vytvořit nějaký rámec pro fungování jiný než jenom těch soukromých forem vlastnictví, produkčních kapacit a nechme teď stranou, jaké všechny ty formy mohou být. To mi přijde jako samozřejmé. Já jsem se spíš snažil ukázat, že samozřejmě, že je strašně důležitý, aby ty politický aktéři měli ten obsah, aby to dokázali zartikulovat, ten program. Ale obdobně závažná otázka je, jaký aktér ponese ten program, ve jménu koho ten program bude formulován. A to je problém, před kterým stojí levice prostě posledních 20-30 let, že ten aktér se nám jaksi vytrácí. Jak to víme? No mizí nám ty volby. V těch volbách nevolí tu levici. To znamená, že není sformovaný. A já se domnívám, že cesta k sformování tohoto aktéra, a můžeme se bavit o tom, a dělají to analytici kritické teorie, můžeme se bavit o tom, že to je vlivem neoliberální ideologie, nad vlády, nad myšlením, že lidé jsou vlastně jako do značné míry zmatení, když to zkrátím. To je všechno hezké, ale to na to neustále koukáme z té negativní stránky, která nám podle mě v tom reálném politickém boji nějak moc nepomáhá. On přijít za lidma a říct jim, vy to špatně vidíte, pojďte, my to víme, jak to je správně, to není ta dobrá cesta. Ale pokud se nám tady objevuje jasná sociologická škola, která nám ukazuje, identifikuje klíčové prvky nové vznikající společenské třídy a skutečně to tak vypadá, že ta třída bude klíčová. Je mimochodem Guy Standing, když pak se ho ptají na perspektivy, tak on ještě říká, že tou další důležitou třídou jsou ty professions, ty odborníci a hlavně mladí. Jak říkal Dalibor velmi správně, každý druhý ve věkové kohortě současných lidí, kteří ukončují vysokou školu ve Španělsku, nemá práci, to znamená, a jsou to lidé vzdělaní, kultivovaní, to znamená, nejsou to jenom v filozofkách jenom lidé, kteří budou usilovat o nějakou práci, která není podmíněna vysokoškolským titulem, ale ten problém se týká všech vrstev společnosti z hlediska vzdělání, jo, ten problém prekarizace. A proto je to zcela nový fenomén a já se to vnímám, že to může poskytnout ten nástroj k uchopení toho subjektu. To znamená, já jsem se v tom svém příspěvku věnoval spíš téhle otázce prostě z toho důvodu, že ve 20 minutách člověk nemůže říct úplně všechno, ale jinak s váma v zásadě ve všem víceméně souhlasím a myslím si, že skutečně ta budoucnost je v různých variantách veřejného vlastnictví produkčních kapacit. Jo? Ale nejdřív musí být subjekt, který si to uvědomí, pak musí být program, který uchopí tu artikulaci toho uvědomění a potom teprve může politicky se rozvíjet v nějakém tom v té aréně, dejme tomu voleb a podobně. Znají takový velmi komplexní
problém, jehož řešení přispívá i třeba setkání, které dneska máme tady. Ještě tady. Já jsem ještě jednou k tomu problému OSVČ chtěl se vyjádřit. Tady už padl ten pojem čvart systém, že s tím teda odboj zápasí a naopak s tím zápasí vláda, která se snaží prostě to jakoby odsunout jako tendenci, která by měla se prosazovat. Protože samozřejmě pro současnou, pro ten liberální koncept je OSVČ velmi, velmi vítanou formou, že, jaksi angažovanosti lidí na trhu práce, vzhledem k tomu, že tady se podařilo postavit úplně na hlavu prostě tu realitu. Většinou ta vláda nebo ta liberální teorie říká, že OSVČ jsou svobodnější než zaměstnanci, a faktem je opak. Tedy tyto OSVČ jsou svým způsobem mnohem závislejší, nemají řadu výhod nebo prostě standardů, jako mají zaměstnanci, například nemají pracovní dobu, nemají stabilní mzdu a podobně. Čili oni v řadě ohledu jsou mnohem závislejší, mnohem prekérnější než ti zaměstnanci a jsou mnohem nesvobodnější. Takže tady se podařilo vytvořit atmosféru i tou propagandou, že ti OSVČ jsou vlastně jakoby něco, co je velmi přitažlivé a co je velmi nádherné, fakticky to je naopak, a bohužel je to i nástroj k tomu, aby tato vláda se snažila likvidovat ty sociální a mzdové standardy, protože se snaží vytlačovat prostě ty zaměstnance vlastně do pozice těch OSVČ a říkat jim, vy se pomůžete, vy budete svobodnější, a fakticky tím likviduje prostě svobodu na trhu práce. Ještě on dal. Ještě možná poznámku k tomuhle, k tomu problému OSVČ, respektive k tomu, co to podobně zrcadlí. Tam přesně vyhrává u OSVČ, vyhrává ideologie individua, svobody, domnělé svobody a tak dál. Ale my si musíme uvědomit, že ten problém je hlubší, že to není nějaká propaganda, nějaká lež, která byla nikomu vnucena. To je forma vytváření těch subjektů. Ti lidé, jejich subjektivita je takto vytvořena. A na to upozorňuje třeba Keller v určité rovině, že teď nám dorůstá generace lidí, která bude čelit velmi závažným problémům, třeba na trhu práce. To se v tom Španělsku v nějaké podobě bude tady. A zároveň jsou to lidé, kteří poté, a nevím, jestli je to dostatečným dokladem toho, co chci říct, ale to, že třeba volí Schwarzenberga, to znamená volí prvního místopředsedu vlády, volí člověka, který jasně je zodpovědný za kroky, jako návrh školy a tak dále, protože že vláda rozhoduje bez sboru a tak podobně. To znamená, to svědčí o určitém rozporu, se kterým jsme tady konfrontováni a před kterým musíme my jako levice, když to řeknu, vyřešit. Druhá věc je, a to je skutečně dost ve hvězdách, jakým způsobem, jako zase to jako nevěřím tomu, že ta subjektivita těch lidí, ta individualizovaná jakoby neoliberální subjektivita se udrží i v situaci, kdy ti lidé budou čelit opravdu bídě. Já si pak myslím, že dojde k velkému problému, který vlastně bude psychologického rázu na určité bazální rovně. Otázkou je, jakým způsobem to bude vypadat. Bojím se, aby to nebylo na úrovni vypuknutí určitého hněvu, který bude nasměřován proti někomu, proti něčemu, proti nějaké konstrukci, a samozřejmě asi nějaké náznaky toho, kudy by to mohlo jít, se objevují. To znamená, skutečně jako levice v tomto smyslu stojí i před úkolem, aby zabránila jakýmkoliv kvazifašizoidním tendencím. Nechci odkazovat na konkrétní způsoby artikulace, ale není to tak dlouho, je to pár hodin, co na Václavském náměstí měli aktivitu, určitá občanská iniciativa, ke které se ale přilepil senátor, ke které se přilepil neúspěšný politik, který rok nebo jak dlouho seděl v téhle vládě a dneska mluví o téhle vládě jako o vládě, která je špatná. To jsou přece rozporné věci. Já se obávám, že v tomto smyslu, teď jsem to popsal, se skutečně nacházíme v analogické situaci, jako byla Výmarská republika, to znamená situace, která je bohužel těhotná oběma těma možnostma vývoje. A ke všemu je to ještě škála, že jo? To není buď do leva nebo do prava. To znamená, že myslím si, že práce před námi stojí hodně, a pokud ti aktéři, kteří už dneska v tom poli jsou vyprofilováni a mají třeba institucionální zázemí, a to jsou jak ty politické strany, tady ty dvě zmiňované, nebo odbory, nebo odborové hnutí jako celek, tak by na tu situaci měli patřičně reagovat, nebo prostě budou nahrazeni jinými aktéry, kteří bohužel nemusí jaksi naplňovat emancipační cíle stejně, jako bychom to mohli čekat u odboru. Takže v tomto smyslu já jsem o tom dneska hovořil. Vlastně Hápové bych chtěl říct, že by si neměla přijít s obnovou velkých fabrik, a přeci jenom to, aby se vláda angažovala například ve velkých akcích.
To jsou dvě úplně jiné věci, ale oboje by mohly teoreticky zajistit zaměstnanost. Tak takový velký akce například jsou velká změna ekologického myšlení a dopadů na krajinu a všechno u nás. Nebo například problematika celoživotního vzdělávání a věnování se těm lidem. Není žádný důvod, aby u nás byly třídy 30 žáků, když prostě dobře máme spoustu učitelů, kteří by klidně mohli učit a td. Celoživotní vzdělávání podobně. Analogicky se to tak například týká taky vědy. Počet vědeckých pracovníků u nás se snížil na třetinu a my teď zaostáváme ve vědě nejen proti světu, ale i proti tomu, co jsme tady už mnohokrát měli. V volném času a prostoru tam pro jeho organizování, včetně zdravého způsobu života, radši nebudu ani mluvit. Takže to jsou prostě něco jiného, než že bychom tady chtěli třeba další montovní automobilu nebo takovou věc, kde je to jasně přesyceno. Já bych mluvit, jo. Když tak samozřejmě se k tomu můžou vyjádřit. Kromě skryté nezaměstnanosti vláda velmi využívá termínu skrytá zaměstnanost. To jsou lidi zaměstnaní na černo, taky jich je jakoby pár. A vláda to využívá k propagaci toho, aby vlastně zhoršila ty podmínky zaměstnávání. Na to ještě, pak ještě jednu nebo dvě poznámky bych měl týkající se odboru. Já bych, Ondřej, měl na tebe otázku. Ty jsi zmínil o těch odborech a jejich perspektivě. Musím říct, že s ní, tak jak jsi řekl, nesouhlasím. Zkušenost je taková, že čím se takovéhle společenské organizace, občanská sdružení, politické strany, dostávají do horší situace, tím spíš zaniknou, než že by šli do sebe a obnovili se. To se týká skoro všech. Takže odbory mají daleko větší nebezpečí, že zaniknou přesně se svým významem, než že by se staly subjektem, nositelem úplně té základní změny. Je to obrovské riziko a nejsem si jist, jestli si to opravdu uvědomuji. Ale co se chci zeptat, ty si v tomhle směru vynechal ty politické strany a občanské iniciativy. Jak tam vidíš tuhle jejich roli, případně tyhle záležitosti. No a ještě poslední věc. My mluvíme jako, že by něco měl udělat stát. Jenže dneska je ta společnost daleko diferencovanější. Asi bychom spíš měli mluvit o veřejné správě jako takové. To začíná prostě v místech, přes sdružení obcí, kraje, stát a úroveň třeba celosvětovou, kde dneska je taky mnoho rozhodování, nebo Evropské unie například. Stát prostě, my nemůžeme taky všechno házet na stát. My tu občanskou společnost nebo současnou společnost máme daleko strukturovanější a role například zaměstnanosti, někteří na úrovni krajů a obcí se vymlouvají, my s tím nemáme nic společného, to je věc státu. A analogicky, ale se to týká i jiných struktur než těch správních. To znamená například, tu zaměstnanost je potřeba skutečně taky chtít od podnikatelů a od organizací zaměstnanců, ale potom teda až příště. No. Já bych chtěl poděkovat za to upozornění na ten příští týden, kde skutečně budeme tematizovat otázky, kolem které se dneska pohybujeme, a to je vůbec vymezení práce jako toho hlavního prvku, který vlastně integruje člověka do společnosti a jakým způsobem se promění a podobně. Takže já bych zareagoval k těm stranám a občanskému sektoru nebo veřejnému sektoru. No, já myslím, když to bylo jednoduše, že cesta je v určité spolupráci, která musí prostě vzniknout na všech těchto třech úrovních, o které jsem hovořil, a která taky do určité míry minimálně na jednom vektoru prostě vznikla v České republice. Není to tak dlouho, vyšlo to i v češtině. Immanuel Wallerstein, který píše každé dva týdny, tuším komentář pravidelně, tak v jednom z nich, je to asi tak rok dozadu, psal o tom, jak je důležité, aby do budoucna se spojily odbory, které, když to zjednoduší, mají organizační sílu s občanskými iniciativami, které mají prostě jaksi nápady, invenci a jsou tvořivější.
Já jsem v té době, protože ten text vyšel těsně před tou nutnou demonstrací, kde jsme finišovali práci na té demošce, tak jsem si říkal, to je super, Goldstein tady mluví o něčem, co v Česku se realizuje. Protože třeba dneska ta situace, že se ta spolupráce trošku zadrhla, že je pomalejší, že má své potíže, to je druhá věc, to jsou nějaké možná porodní bolesti. Uvidíme, jak to dopadne. Ale rozhodně tam k nějakému pohybu prostě došlo. Oproti roku 2009 máme tady, podle mého názoru, se tady formuje, myslím v České republice, jasné antineoliberální hnutí, které sice spojuje spoustu politických identit, ale ptám se, není to jim společným jmenovatelem to, o čem dneska vlastně hovoříme? Nepohybujeme se v prostoru jakýchsi do budoucna bodů, které nás mohou spojovat a jasně nás jaksi pomoci tomu vytvořit jakýsi jednotnou pozici proti tomu neoliberalismu. Já prostě věřím tomu, že ano, a věřím, že právě prekariát může být taky tím subjektem, který bude osloven. K té poznámce k odborům. Já nevím, jestli je to mrtvý subjekt, protože jim klesá počet vlastně organizovaných členů. To ukáže budoucnost, ale přece v každém momentu se můžou rozhodnout ti, kteří rozhodují, že něco změní, že půjdou nějakou cestou, že začnou třeba přemýšlet jinak, než jsou doteďka zvyklí a třeba se ten propad podaří zastavit nebo zmírnit. To jsou jenom možné cesty. A mimochodem, jedna z dalších rovin, ale ten seminář může být o odborech, jedna z rovin, na které se odbory věnují už od 90. let, myslím teď na celosvětové úrovni, je internacionalizace. To znamená posilování solidarity napříč jednotlivými státy a jakási intenzivnější spolupráce mezi jakoby prostě na internacionální úrovni. To znamená, to je další rovina, ale samozřejmě té práce je tam obrovské množství. Teď nevím, jestli jsem nezapomněl na nějakou z těchto. Já si myslím, že to musíme tak chtít určitě vyjádřit, ne? No já jenom doufám, že ta pesimistická prognoza pana kolegy není teda. Samozřejmě to prostředí pro ty odbory teď momentálně není příznivé, ale zatím, ať už sociálně, ekonomicky a tak dále, ale zatím odbory v podstatě ve všech relevantních státech nějak fungují, když dejme tomu prostě ta pozice trochu zeslabila, takže doufejme, že se zase ta síla odborů trochu vrátí. No. Takže takhle asi k tomu. Tak. Bych měl teda zásadní připomínku, protože když teda vemete, že se technologie zvyšuje, to znamená, že je potřeba méně zaměstnanců, práce odešla do Asie, už se nevrátí, to znamená, že ta zaměstnanost bude vyšší a jediná možnost řešení je třeba občanský plat, a prostě se smířit s tím, že ty nezaměstnaní třeba 15-20% budou. A s tím se prostě asi těžko nechá něco na západě, tedy v těch západních zemích řešit. Asi tak se na to dívá. Tak já prostě... Dáme ještě jeden. Já jsem rád, že to pán řekl, protože jsem hluboce přesvědčen a už od asi neméně dlouho, už od doby, kdy jsem skončil pečlivé studium marxismu, leninismu, byl být povinné, tak je mi jasný, nebo přece ten svět, úroveň je daná technologií. A jestliže ta technologie se nedá zastavit, tak se nedá zastavit ani změna těch společenských uspořádání. Dneska přece není problém technologický vyřešit hlad, vyřešit bydlení. Je všechno uměle nastavené. A nezaměstnanost, lidi nemůžou všichni pracovat 8 hodin při této úrovni technologie. To by z té země byla za chvilku prostě hromada odpadku. To je všechno. A navíc spousta věcí se nedělá, možná většina se nedělá, protože jsou potřeba a že lidi potřebují. Dělá se proto, aby byl zisk. Jo? Postaví se barák, který by mohl být dál, zbourá se, aby se postavil novej. Pořád prostě jenom pro zisk zoufale křečovitě držení se toho, aby byl zisk, aby ten nahoře si koupil 100-metrovou loď, která pak ji nepřekáží. On bude šťastnější. A vraťte se k tomu Marxovi, jo? Když říkal, osvobodili proletariát a pak ty bohatí. Ty bohatí taky trpějí. Vraťte se k Marxovi, tam je to všechno napsané. Nikdy nic jsem nemusel studovat navíc. Dáme reakce a pak... Jo. Ondro.
No tak já v podstatě jako ta základní rovina té analýzy takto sedí, to je pravda, ale když je to tak jednoduché, jak to, že se to nepodařilo do teďka zvrátit, tak asi to úplně tak jednoduché není. Minimálně se nám komplikují ty sociální struktury a minimálně ti lidé, o kterých vy hovoříte, kteří trpí v kapitalistickém vykořisťování, a klidně, kteří, já nemám problém s tou terminologií, tak ale většina z nich nechce změnu toho režimu automaticky. Většina, nebo ne většina, velká část, já nevím, jak velká část, ho z nějakých důvodů brání. To znamená, že je potřeba věnovat nějakou svoji práci tomu, aby ta pozice byla obhájena, ta pozice, kterou třeba vy jste pojmenoval takhle pregnantně. A ještě bych řekl jednu věc, že zároveň samozřejmě ten kapitalistický způsob reprodukce společnosti má své obtíže, ale zároveň, a zrovna Marx si ho i velmi vážil za to, že dokázal být velmi produktivní. To znamená, že tím, co je problémem, je právě třeba obsese z výkonu nebo obsese ze zisku. To znamená, že to chce hlubší proměnu společnosti, já s tím naprosto souhlasím. Ale je samozřejmě náročné z bodu A, ve kterém jsme nyní, chtít takto radikální změnu i hned, nebo bez určité práce, kterou je možné pracovat, odbornou a zároveň i politickou. A myslím, že o to se vlastně snažíme. Ukázat to, že ta cesta ke společnosti, která bude spravedlivá, která zajistí všem důstojný život, je cesta, která vede přes spoustu bodů, které se mohou zdát málo radikální, nebo že hned necílí proti tomu, co je klíčové, proti vykořisťování, ale v zásadě mohou k tomu cíli vést také. Já domnívám se, že třeba prostě vycházet ze situace, kdy tu máme nějaké tři politické aktéry, kteří už působí, kteří zároveň nějakým způsobem emancipaci člověka historicky brání. A jako těžko můžeme jít za Vadilem, aby zítra vyhlásil, že odpory chtějí zrušit kapitalismus. To jako není úplně realistické. Ale můžeme chodit za kolegy z odborů a říkat jim, vzniká tady nová společenská vrstva, kterou nezachraňujete. A pokud se nezachytíte, tak prostě nebudete klíčový aktéry 20. století a tak dále. To je hrozně podrobná záležitost. Záru teda odpověď. Já s váma souhlasím, ale ti nechci prostě jít ten, co rozbíjet. Ale proč třeba, jak jste řekl, v těch volbách ty lidi nevolí? Protože existuje disciplina, ta se jmenuje volební inženýrství. Jestliže oni si, neoliberálové mají nesmírný prachy, že, tak oni si udělají průzkumy, mají vzdělávací prostředky, tak to prostě zpracují. Když si udělají nějakou fintu, udělali Kubicovou zprávu, udělali VV stranu, že jo. Když si něco vymyslej, že se to prostě pak jakoby upeče na těch 51% minimálně, jo. A takže co bylo, jedině jako chudý agitovat ze spodu, tak nějak tak, jo. No, tak ještě tady jedna reakce. Prosím vás pěkně, ale my tady kapitalismus nemáme. Tady máme globální bankovní mafii, která to jaksi už pohání. Prostě jediný účel je zisk pro zisk, jo, a zkrátka dobře, vy tady teda operujete s kapitalismem, ale ten už je zničený, jo, to znamená, že to je ten problém. My žijeme vlastně v bankovním feudalismu, já to prosím vás pěkně nechci tady prostě nějak pozdvihovat, ale to je prostě, teď vlastně u nás je teda mocenská, vládne poslanecká sněmovna nebo vláda, nevládnou ty kmotři. My to tady vidíme v malém a na světě to to samý. Já nechci teda do toho, pač to je další téma, no. Ondro. K tomu prostě, teď to už říkal, prostě už dezimilovaný klasik Karl Marx, že prostě vláda v buržoazní společnosti nevládne skutečně, ale že jenom výborem na obsluhování záležitostí buržoazie. A víme, že ta v současné době ta buržoazie prostě nabývá, už není produktivní, prostě stále více, prostě, protože ziskovější, mnohem ziskovější než produktivní výroba jsou spekulace a podobně banky, takže prostě tento rozhodující sférou buržoazie je spekulativní kapitál a banky a ti vládnou v naší společnosti. No, takže to je pravda, no, ale není to nic proti, je to prostě naopak zákonitý proces vývoje kapitalismu. Tak. My už přetahujeme, ale poslední teda Renata. No, já jsem k tomu směřovala, tak
se to useklo, takže co jsem tím chtěla říct, prekarizace, mladí lidi po škole nemají studenti, nemají práci, a když ji mají, tak je to v tím rozvolněným zákoníkem práce, ty špatné zaměstnanecké poměry. A byla tady jednou větou zmíněná důchodová reforma. Samozřejmě, že negativní demografický vývoj byl záminkou pro odůvodnění nutnosti druhého pilíře. Ale ten vývoj skutečně špatný bude, protože jak si ti mladí lidé především mají plánovat život a zakládat rodiny při takhle špatných pracovních poměrech a nebo vůbec tedy žádné naděje na nalezení práce. Žádná reakce na to. Standardní spotřebě. Já se omlouvám, už to končím, když tak tamhle u limonády nebo piva nebo cokoliv jiného. Já bych chtěl poděkovat, že jste dneska přišli. Debata byla velice zajímavá, děkujem. Chtěl bych vás zároveň pozvat na příští týden, kde bude ta debata určitě taky zajímavá. A záznam tady z toho bude na TV Solidarita, jestli se nepletu. Tak se podívejte určitě a zopakujte si ty argumenty, které tady padly. Hezký večer.